Ich bin
kazej, tak já. Ježíš, co to dělá? Takhle.
Háčko víc! Pojď, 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 p
Ještě. Takový malinký ty. Angínu, si myslím, bylo v krku. Že teda jede, že je kluků málo, ale myslím si, že to... Thank you.
Thank you.
Yeah!
Thank you.
A divarečko, dej si gol! No, ty to nešlo, člověč. Tak jak to hráli, Míša? No. Hátne, Mirko, nespí. Mirko, dáš si potom na konci kolečku, kdybyš zapadal. Dobrý den, dobrý den, dobrý den, dobrý den. Dobře, Davčo, co se stalo? Jasný. A jaká má už jednost, ty teď. Protože to... Davide! Davide! Dobře, Davide! Já si to na prostředek brány. A než! Dobře, Aleška! Hej! Než, Davide, si ty Davide. Co? Jo. Dobře, Davide. Lubo. Dobře, Luboši, je on ho. Dobře, Máro!
běž rychle, jak si nejde kovačku. Já možná nechci. Ty pěkně se na to rozběhni, jo? Víte se, jak tam pořádu. Super. Míro, zase. Na stěnu děkovačku. Na stěnu děkovačku. Na stěnu děkovačku. Co? Dlgo? Ty jsi stihnul, že oni až jsi pít. Dobře, Matýško. Tak to je dobrý, ne? Dobře, pěkně. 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 Ještě jednou. Kdo teď kope? Kdo vodí, a pojďte sem ke mně, nevím, kde se zase. Ne. Pojďte běžet kolečko ještě. Já taky neběžel. Já taky neběžel. Já chci běžet. Běžet tři. Jo, a nejde. A to je pěkně. Co všichni, nebo jak to tam? Fifolce. On chce. Je to blíž, blíž, Fifol. Jsem skovaný, no. Máš? Nemám, všechno mám Fifolce. Dík. Ano, hodí. Ještě jednou. Ještě jednou, Fidice. Matej, ty jsi se pod spolupárkem. Hej, hej, hej. Hej, hej. Ty vlastně, jo,